Já vás tady všechny vítám, i diváky. My jsme vkročili do dalšího týdne jednání poslanecké sněmovny. Dnes dopoledne zasedal poslanecký klub Pirátů. My jsme řešili agendu, která bude na stole dnes na jednání poslanecké sněmovny a bude se probíhat i v následujícím týdnu. Velmi důležité, a to jsme si přinesli jako dluh z minulého týdne, celá poslanecká sněmovna, je volba 5. místopředsedy poslanecké sněmovny. My jsme už historicky na základě rozhodnutí klubu podporovali předsedu ODS pana Fialu na pozici místopředsedy poslanecké sněmovny. Hlasovali jsme i v předchozích dvou hlasování pro jeho osobu v následujícím volbě, kde on je opět jediný kandidát na toto místo, Piráti pana Fialu z ODS podpoří. Myslíme si, a bylo to i logické v tom, co zaznívalo z hnutí ANO od samotného počátku, že respektování výsledku voleb a druhé nejsilnější strany, která vzešla z voleb z ODS v nároku na místopředsedu poslanecké sněmovny, je platné a mělo by být dodrženo. Takže doufáme, že pan Fiala dnes tu podporu získá i po těch různých mediálních veletočích, které se kolem toho následně po jeho nezvolení objevily v médiích. Druhým tématem tohoto týdne, ačkoliv předpokládáme, že si mandátový a imunitní výbor pouze vyžádá spis, je téma vydávání pana inženýra Babiše a pana Faltýnka. Nevím, jestli to zazní v nejbližších dnech na plénu poslanecké sněmovny. Já bych tam chtěl vystoupit dnes s krátkou notou v rámci jednání, a to byla převážně adresovaná panu Vondráčkovi a panu Kolovratníkovi, kteří jsou členové hnutí ANO, a jejich hlas v případném budoucím hlasování o vydání Andreje Babiše a pana Faltýnka je ten jeden hlas. My se nedomníváme, že by ze svých pozic předsedy sněmovny a předsedy volební komise měli vystoupovat do médií a relativizovat tu situaci, kdy bude sněmovna jednat o vydání pana inženýra Babiše a pana Faltýnka. Naopak to, že pan Babiš je potenciálním premiérem a tímto v budoucnosti pravděpodobně bude, je přihoršující okolnost a sněmovna by v této chvíli neměla brát ohledy k této změně stavu. Ostatně ten vývoj situace se dal předvídat. Ještě jednou zopakuji, zkusím apelovat na pana Vondráčka a na pana Kolovratníka v této věci. Jejich vyjádření do médií, převážně z jejich pozice, které ve sněmovně zastávají, není správné, ačkoliv oni jsou členové hnutí ANO, které samozřejmě funguje tak, že členové brání svého šéfa, ale oni zastávají důležitou pozici v poslanecké sněmovně. Důležitým tématem, a v tento týden to bude velmi aktuální, bude probíhat obsazování výborů. Dnes proběhlo už první kolo takzvaného grémia. My jsme tam za pirátskou stranu přednesli náš návrh skutečně zamyslet se nad počtem místopředsedů, což jsou placené pozice v těchto výborech. Přišli jsme s návrhem, že vzhledem k velikosti výborům by bylo správné, aby byly 4 místopředsedové v případě, že se jedná o výbor nad 20 členů, aby tam byly 3 místopředsedové v případě, že se jedná o menší výbor, tedy pod 20 členů. Myslíme si, že situace, kdy by výbor měl víc místopředsedů než třeba poslanecká sněmovna, je spíše bizární. Jsou to pozice placené, otázkou vždycky je, jaká je agenda toho daného výboru a jestli vlastně z této pozice místopředsedy dochází k nějakému reálnému naplnění, či ta činnost je nějak výrazně jiná, zda to nejsou pouze funkce pro funkce, takže toto chceme ještě jednou odpoledne adresovat v rámci grémia, které určuje ten budoucí počet místopředsedů. Pak toto chceme řešit i dále na těch jednotlivých výborech, kam už jsme nominovali v minulý týden zástupce pirátské strany. Tak. Poprosím. To je asi všechno ode mě. Vojta Děkuji, Pikal poprosím doplně. Ještě místopředsedu pana Pikala. Tak vlastně dneska nás čeká, dneska začne druhá schůze poslanecké sněmovny, mě taky by mělo čekat moje první předsedání a bude ta sněmovna se bude nadále ustavovat, vlastně ustavujeme ty výbory, budeme ustavovat komise, čekají nás tyhle procedurální věci a jedna z těch jako zvláštních věcí, které přijdou na pořad, který běžně bývá jako nekonfliktně zasedací pořádek. Ovšem, tady to vypadá, že budeme tady řešit na plénu dva návrhy a možná budeme se handrkovat o jednotlivých místech. Já doufám, že k tomu nedojde. Doufám, že se najde nějaká jednoduchá cesta, jak to vyřešit. Nicméně my jsme už před 3 týdny vlastně dostali návrh, že máme sedět uprostřed jako středová strana, s čímž nemáme problém.
ale teď to vypadá, že bychom měli být odsunuti do rohu, což se nám nelíbí. Myslíme si, že jako úspěšnější strana, jako větší strana, jako středová strana, máme prostě nárok na tu středovou pozici. Naše návrhy jsme odevzdali v pořádku už snad před třemi týdny, nebo určitě v termínu. Nyní jsou snad na organizačním výboru dva návrhy, takže uvidíme, jak to dopadne. Děkuji oběma řečníkům. Vidím první dotaz, Česká televize, prosím. Česká televize, dobrý den, měl dva dotazy na pana předsedu. Ten první se týká dnešní schůzky Andreje Babiše s Milošem Zemanem. On tam představí vlastně svou menšinovou vládu a říkal, že bude chtít obejít vlastně všechny kluby v poslanecké sněmovně. Tak jsem se chtěl zeptat, vy dlouhodobě říkáte, že nepodpoříte menšinovou vládu Andreje Babiše, nicméně, jestli jste ochotní se s ním sejít nad nějakými programovými prioritami a jestli teda teoreticky by mohla za nějakých okolností být šance k toleranci, nebo prostě přesto vůbec nejde vlak, nebo jestli máte smysl se vlastně vůbec stýkat, protože Andrej Babiš chce vlastně obejít všechny kluby, jestli jsem to pochopil správně. A druhá věc, on chce zrušit dva ministry pro lidská práva, pro vědu a výzkum, vicepremiéra, tak hlavně u toho ministra pro lidská práva váš názor na to, jestli mají mít lidská práva svého ministra, nebo jestli je to jedno a můžou to řešit jiné vlastně složky státní správy. Děkuji. Tak to je první otázce. Vy jste použil správně slovo, přesto nejede vlak. My se neustále odkazujeme na naši povolební strategii, která byla součástí naší kampaně. My jsme vyloučili aktivní i tichou podporu vlády, kde by bylo KSČM, SPD, nebo kde by byla dominantní úloha hnutí ANO. I v případě vlády, kterou v tuto chvíli skládá Andrej Babiš, a můžeme ji nazývat vláda odborníků, vláda menšinová, hlavně tedy vláda bez podpory spíše v tuto chvíli, tak ta dominantní úloha ANO tam samozřejmě je, protože ty lidi, ty své kandidáty nebo potom už reálně ty ministry vybírá Andrej Babiš. Takže v tomto případě já se s ním rád setkám. My jsme se nebránili setkávání se s jinými stranami na rozdíl těch antipatí, které ten s tím mluví, ten s tím nemluví. Pan Andrej Babiš bude představovat i nějaké už rámcové programové prohlášení této vlády. Rád se setkám se zástupci hnutí ANO i třeba nad tím návrhem těch lidí, aby jsme si je vyslechli třeba nesprostředkovaně od samotného hnutí ANO, včetně nějakých důvodů, ale rozhodně to nepovede k nějaké revizi toho pirátského stanoviska, protože ta situace se nezměnila. Jinak od hnutí ANO v této věci, ale i v řadě věcí už zaznívají poměrně odvážné návrhy v rámci třeba i změny kompetencí mezi jednotlivými ministry, přesouvání například těch 3 miliard církevních restitucí a podobně. Já tuto informaci jsem také zachytil, že by v podstatě nebyli ministři pro lidská práva a ministr pro vědu a výzkum. My jsme se dívali na tu roli vlastně těchto lidí, pokud ta agenda, a já si myslím, že v současné chvíli i po výsledku voleb mohou být lidská práva velmi ožehavým tématem dříve než kdy předtím, protože ta společnost je hodně polarizovaná a neustále se hledá nějaký viník. My jsme zatím jako pirátská strana postoj k tomu nezaujali, ale pokud bylo pod nějakou agendou tyto dva ministři nebo tyto ministerské posty vytvořeny a ta agenda byla naplňovaná, tak jenom v tom prostě tu agendu zrušit nebo ji zahrnout pod nějaké ministerstvo, které nemá tu přímou kompetenci, ale pouze by ji podědil, je to možná ta představa toho efektivního státu. Čím méně lidí, tím jednodušší vládnutí, s tím méně lidmi se musím bavit. Já si myslím, že jak v oblasti vědy a výzkumu, tak právě v oblasti lidských práv by tam mělo být nějaké zastání, měla by to být nějaká osoba, garant, který má tuto agendu na starost. Nedokážu si představit, pod které ministerstvo MPSV možná by zpátky ten minister spadnul, ale ta agenda je důležitá. Děkuji. Tak ještě nějaké další dotazy? Tak ještě jedno, Česká televize. Šimůnek. Český rozhlas přišel se zjištěním, že Agrofert hospodaří a hospodařil i v době, kdy ho vlastnil Andrej Babiš, neoprávněně na 1700 hektarech pozemku a že na to bral také dotace. Jak vidíte tuhle věc a budete se na to dotazovat hnutí ANO Andreje Babiše? My jsme tuhle tu informaci zaznamenali v médiích, už ji analyzujeme, nemáme k tomu zpracovány zatím podklady. Taková možná humornější notička zazněla i v médiích, že to je největší skvoter v České republice v tom případě, pokud to takto je. A budeme se tím dále zabývat. Takže tolik v tuto chvíli. Zaznamenal jsem tu informaci, máme nějaké první články, ale my pracujeme spíše s primárními zdroji. A tak daleko jsme se nedostali. Ta informace i podle vašeho vyjádření je čerstvá. Děkuji. Ještě nějaké další dotazy? Tak pokud již nejsou dotazy, děkujeme moc za vaši pozornost. Přejeme hezký den. Naschledanou. Naschledanou.